Druhá světová válka. Část druhá. V první části cyklu o druhé světové válce jsem dospěl až k hořkému konci španělské občanské války, přesněji řečeno těsně před její konec, která, stejně jako válka Itálie v Habeši, předznamenala další dění ve světě. Podívejme se nyní na to, jak to ve Španělsku dopadlo a proč to dopadlo tak, jak to dopadlo. Když vzbouřenci proti legitimně zvolené španělské vládě, především armáda a příznivci fašistického vůdce generála Francesca Franka, dobyli 21. října 1937 Chichón, došlo na obou stranách k přeskupení vojenských sil. Republikáni se snažili zvrátit vývoj občanské války a již 5. prosince 1937 zahájili protiofenzívu, při které frankisté ustoupili. Republikáni tak 21. prosince dobili město Teruel v provincii Aragon, ale toto velmi strategicky důležité místo opět ztratili v kruté bitvě 15. února 1938. Tato bitva pak měla velmi důležitý význam, protože frankisté se jí přiblížili ke svému cíli a tím bylo rozdělit republikánské území na dvě části, aby se jejich síly rozdrobily. Hned 1. února ale Franco vytvořil v Burgosu vojensko-civilní vládu. Posledního velkého úspěchu dosáhli republikáni 6. března, kdy jejich loďstvo zvítězilo v noční bitvě u mysu Palos. Již minule jsem říkal, že španělské námořnictvo nepřešlo, jako většina pozemní armády a letectva, ke vzbouřenému generálovi Frankovi, ale že zůstalo věrné své legitimní vládě. Proto v námořních bojích v této občanské válce mělo válečné námořnictvo před zbouřenci převahu. Franco jako odpověď 16. března bombardoval Barcelonu a frankisté postupovali dále, pronikli až k řece Ebro a podařilo se jim dostat se až ke Středozemnímu moři. Území republikánů tak bylo rozděleno. Vláda již věděla, že ve válce nevyhraje, a proto požádala o mír, bylo to v květnu, ale Franco na něj nepřistoupil a požadoval bezpodmínečnou kapitulaci. Věděl, že za materiální pomoci především Německa a Itálie, ale i USA, které dodávaly neválečné zboží, ale nutné k vedení války, má již naprostou vojenskou převahu. A tak se schyloval k bitvě o řeku Ebro. Ještě 13. května se republikáni za pomoci Sovětského svazu pokoušeli přednést na Radě bezpečnosti Spojených národů návrh na ukončení politiky nezasahování, aby mohly demokratické státy legitimní španělské vládě posílat legální pomoc. Ale Spojené národy již byly pod vlivem opatrnosti a fakticky strachu z nacistů a fašistů, takže 28. června tento návrh Rada bezpečnosti odmítla a trvala na odchodu interbrigadistů ze Španělska, což byl fakticky rozsudek smrti. Od 24. července až do 26. listopadu se oslabení republikáni pokoušeli udržet stav na řece Ebro, po případě dobít zpět ztracené území, aby se opět mohlo spojit. Po vojenské stránce si vedli poměrně dobře, ale pak se stalo něco, co významně ovlivnilo nejen výsledek občanské války ve Španělsku, ale fakticky celou Evropu a celý svět. Dne 30. září 1938 byla totiž podepsána v Berlíně za tichého souhlasu světových mocností i celých Spojených národů Mnichovská dohoda. Celý svět poznal, že nacisté a fašisté dostali touto dohodou vše, co chtěli. Španělští republikáni tak ztratili poslední zbytky naděje, že se přece jen podaří vytvořit protifašistickou koalici
a porazit nejen ve Španělsku nastupující fašismus a teror. Mnichovem se morálka republikánů definitivně zhroutila. Přitom si ale uvědomovali, že musí ze všech sil udržet řeku Ebro, a taky bránili, co jen mohli. Pak 23. prosince zahájili frankisté mohutnou ofenzívu a invazi do Katalánska a během dvou měsíců jej dobili. Potom, bylo to 10. února 1939, byl zlomen poslední odpor v Katalánsku a následkem toho 27. února 1939 vlády Anglie a Francie uznali Frankův režim. Občanská válka pomalu končila. Republikáni sice ještě bránili Madrid a několik pevností, ale pak se 28. února vzdala Valencie a poslední odpor frankisté zlomili 1. dubna 1939. Fašismus zvítězil i v další evropské zemi a spolu s fašistickým režimem diktátora Salazara v Portugalsku se stalo Španělsko věrným spojencem Hitlera i Mussoliniho. Jaké byly vlastně důvody prohry legitimního demokratického režimu v boji s fašismem? Velice dobře to vystihovali postoje vlád tehdejších mocností a především orgánu, který byl po první světové válce vytvořen, aby zajišťoval světový mír, Spojené národy. Velká Británie fakticky hned od vypuknutí občanské války ve Španělsku razila na mezinárodním fóru stanovisko nevměšování a k ní se později přidala i Francie. A byly to právě tyto, především tyto dva státy, které prosadili zbrojní embargo na Španělsko, přičemž Němci a Italové vesele Frankovi zbraně dodávali a nejen to, posílali mu na pomoc celé vojenské jednotky. K pádu demokracie ve Španělsku pomohly také velkou měrou i Spojené státy. Vláda pokrytecky souhlasila s embargem, ale velké firmy vesele a klidně dodávaly Frankovi například všechny pohonné hmoty v množstvím, jaké potřeboval, zatímco republikáni se po celou dobu války potýkali se jejich nedostatkem, protože jim je Američané pohonné hmoty nedodávali. Americké firmy dali jasně najevo, na čí straně stojí, protože republikánům i na opakované žádosti pohonné hmoty odmítli dodávat. Mnohé další evropské státy též evidentně podporovali Franka a dodávali jeho straně další neválečné komodity, například potraviny. Na druhé straně demokratickým silám a legálně a hlavně legitimně zvolené vládě pomáhali jenom dvě země. Byl to Sovětský svaz a Mexiko. Za tuto pomoc však republikáni platili zlatými rezervami, stejně jako Franco, který je sice k dispozici neměl, ale po svém vítězství se jich samozřejmě zmocnil a svým věřitelům dodávky právě z těchto zlatých rezerv uhradil. Na stranu republikánů přišlo na pomoc na 40 tisíc dobrovolníků, zatímco Itálie a Německo do Španělska poslalo přes 50 tisíc vojáků. Dobrovolníci přicházející na pomoc vládě se organizovali do mezinárodních brigád. Odtud pocházel výraz interbrigadisté a mezi nimi bojovalo i přes 2000 Čechů a někteří další bojovali ve španělských jednotkách. O tom, jak se dívali světově uznávané osobnosti na tuto válku, svědčí i fakt, že v řadách republikánů, tedy proti fašistům, například bojoval Ernest Hemingway a George Orwell. Toho, tedy George Orwella, činnost této válce natolik inspirovala, že na základě dojmů z války vznikla tři jeho nejvýznamnější díla. Za prvé Hold Katalánsku, potom Farma zvířat a především nesmrtelný román 1984. Hemingwaye tato válka zase inspirovala k napsání skvělého románu Komu zvoní hrana a drama Pátá kolona. Občanská válka ve Španělsku probíhala velmi krutě a jakoby předznamenala, co čeká svět. A ta hrůza, krutost a nelidskost
skutečně přišla. Dvěma válkami předcházejícími ten nejhorší konflikt jsem však od dění spějícího ke druhé světové války odbočil a proto se nyní vrátím. Již v říjnu 1936 vytvořilo Německo a Itálie osu Berlín-Řím. A když jen o měsíc později sjednalo Německo a Japonsko protisovětské spojenectví nazvané Pakt proti Kominterně, vznikla známá osa Berlín-Řím-Tokio. V Evropě sice začala válka až v roce 1939, ale to nebyl faktický počátek druhé světové války, ten byl dříve. Druhá světová válka začala v červenci 1937, kdy Japonsko napadlo Čínu a vznikla takzvaná druhá japonsko-čínská válka. O té první v Mandžusku jsem hovořil v první části. Teď bych se rád zastavil a bude to opět odbočka, ale ono to jinak ani nelze. U japonské invaze do Číny a především u nankingského masakru. Nankingský masakr, jinak se též označuje jako znásilňování v Nankingu, byl ohromný válečný zločin spáchaný japonskou císařskou armádou během druhé čínsko-japonské války. K této události došlo v průběhu přibližně 7 týdnů po 13. prosinci 1937, kdy bylo dobyto velké čínské město Nanking, které bylo od roku 1928 hlavním městem Čínské republiky. Ve městě byly hromadně a zvěrsky popravovány 10 000 zajatých čínských vojáků, ve velkém masakrováno civilní obyvatelstvo, mučeny a znásilňovány 10 000 osob. Podle jedné z přeživších dívenek, které bylo v té době 10 let, byly znásilňovány všechny osoby ženského pohlaví bez ohledu na věk. Ona sama viděla, jak říkala, jak se několik japonských vojáků vystřídalo na 6leté dívence, která to nepřežila. Zdivočelí, většinou opilí japonští vojáci podle ní znásilňovali i batolata. Samotnou vypravěčku pak znásilňovali před očima rodičů, poté znásilňovali matku, otce vykastrovali a vypíchali mu oči, pak mu usekali ruce a nechali jej ve strašných bolestech vykrvácet. Takto byl popisován onen masakr v Nankingu. Během několika prvních týdnů armáda ohněm zničila třetinu města a 3/4 všech obchodů. Přesný počet obětí není znám. Mezinárodní vojenský tribunál pro Dálný východ jen velmi střízlivě odhalil počet obětí na 260 000 civilistů, ale čínská strana podle seznamu obyvatel tvrdí, že Japonci zmasakrovali na 400 000 civilních osob. Počet znásilnění dívek a žen je odhadován na 80 000, ale velmi mnoho žen se ze studu nepřiznalo, takže počet může být i několikanásobně vyšší. Podívejme se ale nyní velmi krátce na průběh té druhé čínsko-japonské války. Ta vypukla v červenci 1937 po incidentu na mostě Marca Pola. Proti japonské císařské armádě stála sice početnější, ale velmi špatně vyzbrojená a špatně vedená armáda Kuomintangu. K níž se připojili partizáni z řad čínských komunistů. Japonci velmi brzy dobili Peking, Šanghaj, ta padla po 3měsíčních těžkých bojích v listopadu 1937. Poté zaútočili na hlavní město Nanking. Vrchním velitelem Japonců byl strýc císaře Hirohita Asaka Yasuhiko a proti němu stál čínský generál Chiang Kai-shek. Obranou hlavního města, ze kterého byly evakuovány všechny vládní úřady, Chiang Kai-shek pověřil generála Tiang Shengcha. V polovině listopadu posílila obrana město o 50 000 vojáků a v plném proudu byly budovány obranné linie, ale z Nankingu odletělo nebo odjelo velmi mnoho obyvatel, především ti, kteří na to měli. Mezi jinými, kdo zbaběle prchal, byl i generál a hlavní velitel Chiang Kai-shek s manželkou a celou svou rodinou. Při postupu k hlavnímu městu Japonci totálně ničili všechna města a vesnice, které jim ležely v cestě. Mezi jinými totálně zničili i město Suzhou
nazývané čínskými Benátkami. Dne 7. prosince byl Nanking totálně obklíčen. Ačkoliv měla čínská posádka značnou početní převahu, Japonci město dobili za pouhé 4 dny. A nebylo to tím, že by čínští vojáci nechtěli bojovat, ale se svými totálně zastaranými zbraněmi nebyli schopni čelit nejmodernější výzbroji nepřítele. Většina čínských vojáků měla pouze pušky, a to ještě předovky. Čínský voják jednou vystřelil, pak zdlouhavě nabíjel a mezi tím jej zkosila palba z kulometu. Tak probíhal boj v čínském hlavním městě. Dalším velkým problémem bylo, že do města bylo staženo mnoho různých jednotek z různých částí Číny a ty se mezi sebou nedomluvili kvůli naprosto odlišnému jazyku. Později po válce se řešila otázka, proč tolik lidí v ohroženém městě vůbec zůstalo, když byl čas na evakuaci. Důvod byl prostý. Naprostý nedostatek dopravních prostředků. Přesto se z dálky Chiang Kai-shek rozhodl, že před Japonci, před branami města nařídí evakuaci. Ta byla možná pouze přes řeku. Lodě byly však tak přetížené, že se většina z nich pod váhou lidí potopila a řeka byla doslova ucpaná utopenými mrtvolami. Nakonec Číňané uvěřili slovům prvního velitele japonských invazních vojsk, generála Ivane Matsui, který před časem vydal rozkaz o pokojném vstupu do města, zakázal drancování i násilnosti, dokonce pod trestem smrti pro každého japonského vojáka, který by se měl těchto deliktů dopouštět. A tak mnozí Číňané jeho slovům věřili a zůstali doma. Měli však až neskutečnou smůlu. Těsně před konečnou fází dobytí Nankingu byl vrchní velitel Matsui, který se snažil válčit civilizovaně, vyměněn právě za prince Asaku, který byl naopak znám svými zvířeckými choutkami ještě před válkou, kterými se uspokojoval na svých sloužících. A tento zločinec, tedy princ Asaku, vydal příkaz, aby všechna města a vesnice dobytá na cestě k hlavnímu městu byla srovnána se zemí a čínští zajatci byli veřejně každý den popravováni. Jednalo se o 100 000 vojáků. A důvod? Číňanů bylo moc. A zajatci se přeci musí živit. A to se právě Japoncům nechtělo. Tak Číňany prostě vybíjeli. Dokonce i zajatce třídili. Ty statečnější zastřelili. Ty zbabělejší popravovali mečem. Jakmile se Japonci dostali k velké řece Yangtze Kiang, vraždili čínské vojáky tak, že je prostě se závažím naházeli do řeky. To se samozřejmě později znesnadňovalo určit počet obětí, ale podle odhadu tehdejšího majora Ooty Hisa bylo do řeky naházeno více než 150 000 vojáků. Japonci nešetřili ani zraněné. Jakmile například obsadili nějakou polní nemocnici, všechny zraněné pobili bodáky a noži. Řádění Japonců v Nankingu svou hrůzností daleko překonávalo pozdější řádění nacistických hord především v Rusku. Po zlikvidování všech zajatců začali Japonci masakrovat obyvatelstvo. Běžně zabíjeli bodáky, meči, ale také cvičenými psy, kteří lidi rozsápali zaživa. Mnozí nešťastníci byli nahnáni do domů, které byly zapáleny a uhořili v nich včetně malých dětí a kojenců. Vojáci též pořádali soutěže ve stínání hlav, o kterých byly psány reportáže do japonských periodik. Většina vražd byla provázena strašlivým mučením. Podle badatelky Brown Millerové bylo hromadné znásilňování svým měřítkem druhé nejhorší v historii světa. Nejhorší a nejvíce obětí znásilnění bylo během indo-pakistánské války v roce 1971, kterému padlo za oběť na 1 000 000 žen. Jiná badatelka Iris Changová pak uvádí, že počet znásilněných žen a dívek a dětí v Nankingu je bohužel srovnatelný se situací během občanské války v Jugoslávii, kde se odhaduje,
že počet znásilněných se pohybuje mezi čísly 80 až 100 tisíci žen. A to se prosím dělo jen před několika lety a v Evropě. Jenomže náš tisk se o této situaci tehdy vůbec nezmiňoval. Vždyť Česká republika byla tehdy čerstvým členem NATO a zvěrstva především muslimů v Jugoslávii se jaksi nehodila do krámu. Kromě znásilněných žen a dětí, které byly většinou poté zabíjeny, se v Nankingu masově dělo i to, že především mladé dívky, a bylo jich více než 50 tisíc, byly odvlékány a zavírány do pojízdných nevěstinců japonské armády, kde si prožili pravé peklo až do konce války, tedy pouze ty, které přežili. Neboť v době blížící se porážky císařské japonské armády byla valná většina těchto sexuálních otrokyň pobyta. V průměru, říkali ty, které přežili, a toto trauma si v sobě nesli do konce života, musela každá dívka denně obsloužit na 20 japonských vojáků. O průběhu masakru v Nankingu podali svědectví cizinci, kteří se ve městě zdrželi až do okupace. Měli štěstí, že v té době se tam nacházel německý obchodník John Rabe, vedoucí nankingské pobočky NSDAP. Jehož páska se svastikou na rukávu mu zaručovala bezpečnost. Japonská zdivočelá soldateska si přece nemohla pohněvat velkého vůdce Adolfa Hitlera, protože Rabe okamžitě telegrafoval do Berlína a na jeho ochranu se vyslovil u císaře Hirohita sám vůdce, a tak s tímto Němcem se díky bohu svezli i příslušníci dalších národností, především Spojených států. Tito lidé poté o zvěrstech okupantů svědčili u Mezinárodního soudu pro Dálný východ. V době před válkou měl Nanking jako hlavní město Čínské republiky přes 1 000 000 obyvatel. V době jeho pádu již polovina obyvatel utekla, za to se v něm nacházelo mnoho uprchlíků a vojáků. Uprchlíků z vesnic a měst, které dobíjeli Japonci před Nankingem. Podle odhadu se v době pádu města v něm nacházelo mezi 600 až 700 tisíci lidí. Přesný počet obětí, jak jsem řekl, znám není, ale asi nejpřednější odhad měl čínský historik Liu Fangchu, který uvádí na 500 000 přímých obětí a mnoho dalších zemřelo při následném věznění. Naopak japonská vláda dodnes tvrdí, že počty obětí jsou přehnané a dokonce až výsměšně uvádějí počet obětí jenom 3 000, což ovšem popírají samotné autentické zápisy některých japonských velitelů, kteří si vedli registry zavražděných, aby se císaři zavděčili. Někteří japonští politici dokonce dnes tvrdí, že celý masakr je výmysl a že se v Nankingu nic takového nedělo. O masakru jako první svět informovali američtí zahraniční dopisovatelé. Byli to Frank Tillman Darden z New York Times, Archibald Steele z Chicago Daily News a C. Yates McDaniel z tiskové agentury Associated Press. Všichni tyto žurnalisté strávili v Nankingu první hroznou vlnu vraždění a znásilňování. Poté jim bylo povoleno odjet do USA. Měli štěstí, neboť po jejich odjezdu Japonci město uzavřeli a dlouhodobě bránili vycestovat z něj i zahraničním diplomatům. Přesto se jim podařilo těm diplomatům předat světovým zpravodajstvím obsáhlou dokumentaci a dokonce i několik filmových pásů se záběry masakrů. A právě na jednom z těchto záběrů v tom filmovém pásu se objevily záběry znásilňování žen a dětí přímo na ulici a před zraky všech, což japonským vojákům vůbec nevadilo. Po konci války spojenci zorganizovali tribunály pro souzení válečných zločinců a hlavním byl Mezinárodní vojenský tribunál pro Dálný východ, kde se zločinci soudili. Je to známé jako tokijský proces a je to známé jako velká fraška. Ten byl zahájen 3. května 1946 a trval celkem 2,5 roku. Soudil jenom
28 japonských vysokých vojenských a politických činitelů, označených jako zločinci kategorie A. Tribunál došel k závěru, že nankingský masakr nebyl nahodilý, nýbrž plánovaný akt, o kterém politici v Tokiu předem věděli. Hlavním viníkem byl označen generál Iwane Matsui, velitel japonské armády v oblasti centrální Číny, právě ten, který svým vojákům zakazoval násilnosti a byl odsouzen k smrti. Velmi zajímavý fakt byl, že hlavní viník masakru strýc císaře Hirohita Asaka dostal od Američanů imunitu, stejně jako samotný císař, a nikdy ani jeden z nich nestanul před soudem a tudíž ani jeden z nich nebyl za svá zvěrstva nikdy potrestán. V samotném Nankingu byly uspořádány procesy se zločinci kategorie B a C. Probíhaly od srpna 1946 do února 1947. Svědčilo v nich více než 1000 lidí. Nejvýznamnější osobností tohoto soudu byl generál poručík Hisao Tani, který během masakru vedl japonské 6. armádní divizi. Byl shledán vinným a dne 26. dubna 1947 byl popraven popravčí četou. Dva podporučíci, kteří během masakru soutěžili ve stínání zajatců, Takeshi Noda a Toshiaki Mukai, o jejich soutěži referoval i japonský tisk, oba dva měli setnout hlavu více než 100 lidí. Před soudem oba vše popřeli, ale důkazy byly jasně, včetně fotografií ze stínání. A tak stanuli oba též před popravčí četou. Další, přitom hlavní viníci masakru, trestu unikli z různých důvodů. Generál Kesago Nakajima zemřel během soudu zřejmě na urémii a cirhózu jater. Generál Hesiuke Yakanagawa zemřel koncem roku 1945 na infarkt a před soudem tudíž také nestanul. Císař Hirohito dostal od Američanů imunitu a nesměl být vůbec k soudu předvolán ani jako svědek. Nakonec byl celým světem obdivován, když v roce 1964 v Tokiu slavnostně otevíral olympijské hry a přitom celý svět věděl, že se jedná o stejného zločince, jakým byl i Adolf Hitler. A největším paradoxem byla imunita pro největšího zločince vůbec. Jak jsem již říkal, jednalo se o člověka, který dal osobně k masakrům a znásilněným povel. A bylo o něm známo, že mu podřízení museli každý večer přivést na nejvýš 10letou holčičku. Ráno byla mrtvá. A tak to šlo po celou dobu války. A přesto si dožil v klidu. Stejně tak nebyli souzeni ani samotní řadoví vojáci císařské armády, i když každý z nich se v Nankingu choval jako šílené vraždící zvíře. A víte, co je největším paradoxem? Že pouhé desetiletí po válce, když vypukla studená válka a Japonci se stali důležitým spojencem proti komunismu v asijském prostoru, začalo v mainstreamu, i když se tomu tehdy ještě říkalo jinak, popírání většiny historie Nankingu a dokonce tam ten mainstream tehdejší tu historii otáčel. Opak tvrdil. Nepřipadá vám to povědomé například v otázce Sudet? Spojené státy vůbec neměly zájem stíhat a soudit většinu válečných zločinců a neměli ani zájem, aby se o nich objevovaly informace. Nanking se stal v USA tabu. Dokonce byl v době McCarthyismu propuštěn novinář, který napsal ve výročí nankingského masakru objektivní zprávu. Soud v USA mu dokonce zakázal doživotně cokoliv publikovat a tento novinář velmi brzy za záhadných okolností zemřel. V samotném Japonsku se do dneška střetávají, a to velice ostré, dva postoje. Na jedné straně stojí někteří historici, například Tomio Hora, novináři, jakými je Katsuyuchi Honda, kteří informují pravdivě o hrůzách způsobených Nankingu, Japonci, a na druhé straně jsou ultrakonzervativci, kteří zvěrstva páchané japonskými vojáky popírají
a tvrdí, že se v Nankingu nic podobného nedělo a že vše je jenom komunistická čínská propaganda. K tomuto křídlu patří spisovatel Akira Suzuki či Masaki Tanaka, ale i přední politici, jako je Shintaro Ishihara. Současná proamerická vláda Japonska šla dokonce tak daleko, že přepisuje učebnice dějepisu pro japonské školy, a to už od roku 1965, kdy se to stalo poprvé. Tehdy se soudil se státem japonský přední historik Saburo Ienaga, protože vládní cenzura upravovala, či dokonce přímo odstraňovala z jím napsaných učebnic informace o japonských válečných zločinech. Soudní spory se bez výsledků vlekly více než 30 let a bez výsledku také skončily smrtí historika. Dodnes se fakticky Japonsko Číně za neskutečná zvěrstva v Nankingu, patřící z celého průběhu války těm nejhorším, nikdy neomluvilo. Natož, aby některé z obětí odškodnilo. To se týká především přeživších sexuálních čínských otrokyň, které vzhledem k velmi nízkému věku, kdy byly do pojízdných vojenských bordelů uvrženy, tak některé z nich přežily. Závěrem lze o této strašlivé fázi druhé světové války říct, že Nanking se stal synonymem zvěrstev páchaných člověkem na člověku, které nemají obdoby. Přímo v Nankingu bylo v roce 1985 otevřen památník věnovaný obětem masakru. Velmi střízlivé číslo, které historikové popírají, tedy 300 tisíc, a považuji ho za velmi ponížené, tak toto číslo je zobrazeno při vstupu do památníku, který stojí na místě jednoho z mnoha hromadných hrobů, kam byly oběti nahrnuty buldozery a zahrnuty hlínou. Jedním z prvních zahraničních politiků tento památník navštívil 16. května roku 2017 prezident České republiky Miloš Zeman s manželkou Ivanou. Čínský prezident Xi Jinping mu za to veřejně poděkoval. A nastává čas, abych se vrátil opět do Evropy, kde již byly fakticky rozdány karty ke krvavé hře druhé světové válce. Hitler, cítící se posílen postojem Mussoliniho v Itálii, Franka ve Španělsku a Salazara v Portugalsku, stejně tak jako nečinností Británie a Francie, stupňoval své požadavky. První z řady zemí, které Hitler hodnal schlamsnout a vydrancovat, bylo Rakousko. Dne 12. března 1938 došlo k Anschlussu, tedy násilnému připojení této malé země, kde se hovořilo německy, k říši. Připomeňme si, jak to vlastně probíhalo. Bylo to totiž přezvěst toho, co čekalo i Československo. Již po uchopení moci nacisty v Německu vytvářela jeho propaganda nátlak na obyvatelstvo, aby se stotožnilo s takzvaným obnovením Velkoněmecké říše, tedy navrácení území, o které Německo přišlo Versajskou smlouvou. Již jsem hovořil o tom, že v roce 1936 si Hitler obsadil, a to bez jakékoliv námitky evropských mocností, ale i světovými spojenými národy a se souhlasem jejich, Porýní a Sársko. A teď přišel čas na Rakousko. 11. března 1938 proběhl v Rakousku Hitlerem řízený ozbrojený převrat, který vedl nacista Arthur Seyss Inquart. A byl to on, kdo povolal do země na pomoc německé vojsko. To již bylo předem připraveno. A právě o den později vtrhlo do země, kam v ten samý den, tedy 12. března 1938, přijel i sám Adolf Hitler. Vojska obsadila celou zemi a proto bylo všeobecné hlasování, plebiscit, vyhlášený na den 10. dubna pouhým výsměchem. Pod německými bajonety hlasovalo přes 99% Rakušanů k připojení k říši. Myšlenka na vytvoření jedné říše německých národů nebyla u Hitlera nová. Vznikla již po rozpadu svaté říše římské národa německého v roce 1806. Nejprve se uvažovalo, že by v čele této německy hovořící říše stálo tehdy mocné a silné Rakousko.
jenomže to ztrácelo vliv a naopak velice sílilo Prusko. Takže v roce 1866 se začalo uvažovat o něm. V té době se hovořilo o pangermánské říši. Vznikl německý spolek, kde si Prusko vydobilo vedoucí pozici a stalo se základem pro vznik německého císařství v roce 1871. Přestože kancléř Otto von Bismarck sehrál velkou úlohu při faktickém nakupování jednotlivých malých německých státečků, což bylo způsobeno porážkou Francie, stále mu chybělo k dotvoření Velkoněmecké říše právě rakouské území, tehdy součást Rakouska-Uherska. Po porážce v první světové válce Němci doufali, že se k ním Rakušané přidruží, ale Rakušané se do toho svazku příliš nehnali, tedy alespoň tehdy většina. Vše se změnilo nástupem Hitlera k moci. Rakousko jako poražený stát hospodářsky neustále klesalo. Ta tam byla velká říše, zatímco Německo zásluhou mohutného zbrojení pod nacisty šlo ekonomicky rychle nahoru. Takže mnoho obyčejných Rakušanů vidělo lepší život jenom jako součást Německa. Odmítali to však prozíraví politici, kteří jasně věděli, jaká role by Rakousko jako součást Německa čekala. Nic moc. Spíše by bylo jenom vazalem. 12. února 1938 se sešel Adolf Hitler ve svém bavorském sídle Berchtesgadenu s rakouským kancléřem Karlem Schuschnigem. Požadoval na něm zrušení zákazu činnosti politických stran v Rakousku, okamžitě propuštění všech vězněných členů nacistické strany a umožnění těmto lidem podílet se na vládě. Zároveň rakouského kancléře upozornil, že pokud by tyto požadavky odmítl, musel by Hitler zasáhnout silou, tedy vojensky. Schuschnigovi nezbývalo nic jiného, nežli požadavkům vyhovět. Rakousko prostě nemělo šanci se Němcům vojensky ubránit a hrozba byla míněna velmi vážně. Navíc německá vojska i stála u hranic. A tak byl jmenován nacista, právník Seyss Inquart, ministrem vnitra, a další nacista Edmund Gläs Hortenau, tedy muž číslo 2 v rakouské nacistické straně, byl jmenován ministrem bez portfeje. Zároveň byl odvolán velitel ozbrojených rakouských sil Alfred Jansa, který již vojsko připravoval na sebevražednou obranu proti Němcům. I když to Hitler nepřiznal, v té době jeho vojska zase tak silná nebyla. Proto měl z eventuální rakouské obrany obavy. Ale diplomaticky dosáhl velikého vítězství. Poté sice bylo vyhlášeno zmiňované referendum, ale Hitler moc dobře viděl, že Rakušané by v referendu předtím, než by tam vtrhli, nechtěli. A taky 12. března překročila německá vojska hranice a všechno bylo jinak. Samozřejmě se ta vojska nesetká s odporem. Seyss Inquart se již předem postaral o to, že hlavní odpůrci nacistů již byli bojůvkami eliminováni, tedy pozavíráni či povražděni. A tak se stalo to, co ani Hitler neočekával. Rakouská vojska vítala s jásotem ta německá a přidávala se na jejich stranu. Ještě před příchodem vojska však do Vídně předem přijel a naprosto v klidu a bez potíží Heinrich Himmler a několik důstojníků, kteří za pomoci rakouských nacistických bojůvek nechali i hned uvěznit všechny přední politiky rakouské vlády. Během několika málo dní po Anschlussu již bylo uvězeno 70 tisíc lidí, především političtí odpůrci, a začalo masivní zatýkání Židů. Při zmanipulovaném referendu, kdy podle nacistů hlasovalo pro připojení k německé říši 99,73% voličů, přičemž se všeobecně vědělo, že nacisté stáli u uren, museli jistky předat. Takže pokud by někdo hlasoval pro samostatnost, lístek byl vyměněn za ten správný a komisař nebo Němec je sám do urny vhodil. Navíc téměř 10%, tedy více než 400 tisíc lidí, nemělo právo hlasovat. Demokracie po nacisticky. Přestože ale napřišly obce, například malá obec Innerwildgarten, kde hlasovalo 95% lidí pro samostatnost. Oni totiž tam, v těch horách, ty nacistické komisaře ti lidé vyhnali. Ale podobných případů bylo velmi málo.
Rakušané se poté plně stotožnili s politikou nacistů a mnozí Rakušané dosáhli v nacistické armádě a politice vysokých postavení. A například rakouští bachaři v koncentrácích patřili k těm vůbec nejhorším. Rakousko pak zůstalo jako součást Německé říše až do konce války, kdy 27. dubna 45, a to až do 27. dubna 45, kdy do Vídně dorazila sovětská vojska a tam byla uznána prozatímní rakouská vláda, která německý Anschluss prohlásila za nulitní, tedy neplatný od samotného počátku. A jako obvykle ani Velká Británie, ale ani Francie neřekli na Hitlerovu expanzi, tedy na Anschluss, opět ani slovo. Však také Hitler v této době prohlásil, že je evidentní, že se o evropské mocnosti tak bojí, že si může dělat, co chce. A začal přemýšlet o tom, jak zničí Československo. Ačkoliv jsem měl již samostatný pořad o vyhnání českého obyvatelstva z pohraničí, jeho součástí bylo lehce zmíněno i to, co tomu předcházelo, domnívám se, že i v tomto cyklu o druhé světové válce bych se měl na události roku 1938 a dřívější podívat trochu podrobněji a poněkud z jiného úhlu pohledu. Ono se zbytečně neříká, že opakování je matkou moudrosti, což platí o to více, když jsme v současnosti svědky snah sudetoněmeckého landsmanšaftu o změnu pohledu na příčiny vzniku války a pozdějšího odsunu Němců, kteří byli součástí nacistické zvůle. Podívejme se proto na to, jak to všechno vlastně začalo. Vypuknutím velké hospodářské krize v roce 1929 a později nástupem Adolfa Hitlera k moci v roce 1933 se začala dramaticky měnit vnitropolitická situace v Československu. Musíme mít přitom neustále na paměti, a to již mnozí současníci, především z řad mladší generace, buď to vůbec nevědí, nebo záměrně opomíjí, a to fakt, že Němci usídlení na našem území projevovali snahy o odtržení jimi osídleného pohraničí již od samotného počátku vzniku samostatného Československa v roce 1918. Za krize bylo pohraničí, výrobou orientované především na export, postiženo nejvíce. Životní úroveň se tak snížila nejenom Čechům, ale i Němcům, čehož začala využívat německá nacistická propaganda proti Československu. Hned po nacisty uchopení moci v Německu 1. října 1933 vznikla sudetoněmecká strana, jejich zakladatelem byl nacista jak poleno Konrad Henlein. Proto se též pro členy této strany vžil název Henleinovci. Původně se strana jmenovala Sudetoněmecká vlastenecká fronta, ale rychle byla přejmenována. Tato strana se zpočátku profilovala jako loajální vůči Československu, aby to nebylo právně napadnutelné, ale zároveň se snažila o dosáhnutí maxima německých národních cílů v rámci republiky. V roce 1935 ve volbách získala 1 249 534 hlasů, což bylo 15,18%, a získala 44 mandátů ve sněmovně a 23 v senátu. Byl to nejlepší volební výsledek ze všech zúčastněných stran a jen zásluhou složitné volební matematiky nezískal vůbec nejvíc mandátů Henlein. Ten pak navštívil Hitlera a dostal jasné pokyny, kterými se řídil, a to rozsévat chaos, neklid, bouře a incidenty. Ten první na sebe nechal dlouho čekat. Už v březnu 1938 měli Henleinovci 759 289 členů, tedy velkou sílu. Ale ještě předtím, v roce 1937, došlo v Teplicích k zinscenovanému incidentu poslance sudetoněmecké strany SDP Karla Hermana Franka, zavilého nacisty, s policií. Přičemž Frank zcela bezdůvodně napadl hned tři policisty, které také zranil. Bylo to proto, že policisté vůbec nečekali, že by je poslanec Československého parlamentu mohl fyzicky napadnout. Nicméně se stalo. A okamžitě začali Henleinovci řvát, že policie napadla sudetoněmeckého poslance. Jako obvykle vše otočili. A krátce na to se začaly pořádat průvody a manifestace Henleinovců,
při kterých masově vyřvávali své požadavky, hlavně heslo Heim ins Reich, což znamená domů do říše. Situace českých obyvatel Sudet se pomalu stávala nesnesitelnou. V roce 1938 navštívila Sudety britská novinářka Sheila Grant Duffová a ta napsala: žít jako nenacistka v sudetských okresech bylo čiré hrdinství. Ale o tom, jak se vyvíjela situace u nás, v Evropě, ale i ve světě, si opět povíme zase až za týden při další části tohoto cyklu.